se mnou ve studiu je člověk, o kterém se říká, že patří mezi nejchytřejší české youtubery, Karel Kovář alias Kovy. Tak vítejte, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Dívala jsem se, váš kanál na YouTube sleduje přes 700 tisíc lidí. Hodně mě brzdí to slovo kanál. A vy jste verbálně zdatný, v podstatě můj kolega. Nedalo by se už konečně vymyslet nějaké lepší slovo, než tohle, které tak jako zvláštně zavání? Já vlastně nevím, no. Ono možná kanály, ale odpovídající definice mnoha tvůrců na českém YouTube, takže možná to třeba není zase tak od věci. Ono je to jako v médiích, horší negativní bulvární obsah prostě převládá. Ale jestli máte nějaký nápad, můžeme ho tady nadhodit a podle vzoru Palackého třeba... Ne, já právě nápad nemám, ale říkám si, tak vy jste ještě z drábky neobroušenými, máte spoustu skvělých nápadů, tak jestli by ten kanál nešel nějak vyměnit, protože... Budu nad tím přemýšlet, co by se s tím dalo províst. No, je to já takový jsem úkol do prostě kovy. No. Kde se bere ve vás ta potřeba sdělovat? Já jsem měl už od malička. Já jsem měl, a je to jeden z mých formátů, který na svém kanálu vydávám, tak jsou to dětské kazety, kde já jsem, když mě bylo asi 5 nebo 6, nahrával vyloženě kazety, audio, nahrávky a teď je poslouchám a směju se tomu, jak už jako malej jsem měl pocit jako sdělovat, jako kdybych to říkal nějakým davům, různý věci z mýho života, tenkrát velmi jako veselý, o plyšácích a o tom, co babička vaří k obědu a je to hrozně roztomilý. A vy jste neměl trému jako malý? No, tehdy jsem to říkal do pomalu rozbitýho magneťáku, že tehdy vůbec. A byl jsem strašný extrovert a asi až do 6. třídy jsem do školy tahal kameru a natáčeli jsme se spolužáky videa a tak dále. Takže tehdy mě tréma vůbec netrápila. Pak přišla puberta, to se mě tak trochu měnilo a pak ten YouTube, no. No a ten YouTube, když člověk jako... Já si třeba neumím představit, že si zapíchnu někde na stojánek kameru. Aha. Ale já můžu sdělovat do mikrofonu, nemám s tím problém. Dlouhé hodiny, ale kdybych tam měla tu kameru, tak bych měla asi trému nebo nějaký pocit, že dělám něco úplně divného. Takže, připadala bych si jako úchyl. Jasně, Lucie je výborná, nemůže být youtuberka teda, ne. Tím pádem. Ne. No ale vy tak trochu jste, že jo, s těma videama z Radiožurnálu, v podstatě, protože ty jdou taky na YouTube. No ale tady jsou okolo nás kamery, to mě se netýká, mě se netýkáte vy, ale já směřuju k tomu, jestli vy jste neměl trému, když jste si vlastně poprvé tu kameru instaloval směrem na sebe a začal s tím YouTube. Jo, to bylo asi po 2 letech, co jsem natáčel a do té doby jsem byl za kamerou v podstatě schovaný, takže pro mě to byl tehdy jako docela velký krok překonat ten strach z toho, co ty lidi řeknou a jak na mě budou koukat a jestli mi nebude vadit, že mám akné a tak dále, tehdy člověk řeší takovýhle jako zásadní problémy. A zjistil jsem, že lidi koukají mnohem víc na ten obsah, než asi na to, kdo ho říká a vnímají to tak jako celek. A byl jsem tím příjemně překvapený, ale trvalo mi to dlouho, než jsem se odhodlal. A samozřejmě pak přijde ten moment, kdy si člověk řekne, no to je vlastně úplný psycho, kdyby tady ta kamera nebyla, tak by mě mohli zavřít do blázince rovnou, protože sedíte v té místnosti, kde nikdo není. A ještě ideální, když nějaká parodie, tak napodobujete hlasy asi 6 postaviček a přijdete si jako blázen. Kovy je youtuber, dnes je hostem Radiožurnálu. Vy jste ambasadorem projektu Štrudl. Věnoval jste tam svoje krásné hodinky. Pochopila jsem, že to je docela dobrý projekt, který vlastně slouží k překonávání strachu a k nějakých osobních překážek a tak dále. S čím jste se musel vypořádat jako s největší překážkou nebo s největším bubákem ve svém životě? Jasně, no já bych to popsal takhle, to zní, že tam pečem štrůdl společně. Ono se to skutečně takhle jmenuje, Štrůdl, a je to projekt Odvážlivci, který se nezaměřuje na to, na co spousta charit, na ty menší skupiny a ohrožené děti a postižené a tak dále, ale kouká se trošičku jiným směrem a kouká se na úplně vlastně obyčejní lidi, kteří akorát hledají ve svém životě motivaci pro to udělat nějakou změnu a přesně překonat ten strach. A pro mě ten největší strach bylo určitě třeba právě zapnout tu kameru. To byl jeden ze strachů a vlastně to pro mě byl takový restart té tvorby, kdy jsem najednou těm lidem dával
úplně něco jiného než do té doby a čekal jsem, jestli to bude bavit nebo nebude bavit. A pak to samozřejmě bylo nějaké vypořádání se svou orientací sexuální, to pro mě a samozřejmě pro každého, kdo tímhle prochází, je taky určitým způsobem výzva, ale kam se to hrabe na další obrovský výzvy, se kterými se jako lidi v životě potýkají, ať už je to třeba, když jim odejde jejich partner, ať už je to rozvod, ať už je to třeba smrt, jsou na té stránce facebookový, kam se můžete všichni přidat neuvěřitelné příběhy lidí, kteří se potýkali ve svém životě se spoustou obrovských výzev a dokázali velmi hrdině překonat. A je to obrovská inspirace a motivace. Jaká je nejcennější deviza youtubera, co myslíte? Kromě obsahu. Mít co říct a mít co předat. A myslím si, že nějaký pocit zodpovědnosti, protože youtubeři pořád to u nás ještě platí plošně, mluví především k mladším a tam je vždycky důležitý si uvědomit, že je tam nějaká zodpovědnost. A díky bohu spousta youtuberů už je dneska kolem 20 let, na 20 let jim je dneska, takže už samozřejmě nad tím obsahem přemýšlí trochu víc a nebude to možná ani přehnaný tvrdit, že v dnešní době na českém YouTube vzniká nejvíc kvalitní tvorby za celou jeho historii. Mm-hmm. Na koho se rád díváte? Na koho já se rád dívám, a to je vtipný, když to řeknu v tomhle kontextu, já se koukám především na zahraniční youtubery totiž. Mně osobně v Česku už asi nemá kdo moc co předat. A je mi to až skoro líto, že třeba nenatáčí víc starších lidí. Takže já koukám do zahraničí, kde třeba po skončení videa fakt mám pocit, že mě někam posunulo, že mě něco předalo, že mě inspirovalo. Myslíte, že když se do toho pustím já, do toho youtuberství, no, že budu mít diváky? Tak já už teď když na moje YouTube generace, jsem... Když moje generace není úplně zvyklá, no, se dívat. Právě na... proto. Tam je důležitý tu generaci, která na YouTube není, tam nejen jako přivíst, protože ona tam třeba je občas, ale kouká na tak jako ty jiný obsah, ale spíš tam jako udržet. Hmm. Zahraničí je x desítek tisíc tvůrců, který tvoří pro starší. Ten obsah je tam velmi rozmanitý a je mi líto, že u nás to tak jako není. Tak to můžete zkusit určitě. Já mám pocit, že vytvoříte pro všechny. Pletu se? Asi ne úplně pro všechny. Já se snažím zaujmout jak tu starší cílovou skupinu tím, že občas rozebírám nějaká vážnější témata, tak samozřejmě i ty mladší, kteří na tom YouTube jsou, tím, že občas dělám tak trošku jako dětinský humor a bláznivější věci, které mě neustále jako baví, zase se nemůžu brát úplně strašně moc vážně. Rozumím, omlouvám se, že vstupuju do vaší řeči, vstupte. Ale jak moc podléháte diktátu lajku? Když natočíte nějakou věc, která řekněme je třeba plitčí, zábavnější, rozjuchanější a potom vysvětlujete na 12 minutách, co dělá společnost Cambridge Analytica a Facebook za zlo v současné době. A ta věc, která je hloubavější, která stála daleko víc práce, má daleko méně lajků než nějaká divočárna. Paradoxně to tak úplně není. Třeba právě ty politické videa nebo i to video z Cambridge Analytica, tak mají zhlédnutí fajn, protože si myslím, že po tomhle obsahuje velká poptávka a nedostává, lidem se ho vlastně nedostává na tom českém YouTube. Samozřejmě pak může být nějaká písnička, kterou jsem dělal den a půl a má 9 milionů jako parodie na Despacito a podobné šílené věci, ale to je trošku asi jiná věc, a je to samozřejmě písnička, takže lidi si to pouštějí několikrát za sebou. Má člověk podlehnout těm lajkům, anebo ne? Vy vytváříte obsah. No dobře, ale přece chcete, aby vás někdo odebíral. Samozřejmě to... je důležité na to myslet, aby člověk nedělal 25-minutový videa dlouhý, rozvláčný. Je důležitý samozřejmě se na to, aby to bylo koukatelný, ale pokud je ten hlavní motivátor zhlédnutí a popularita, peníze, sláva a pro blogerky, že jim budou posílat zdarma řasenky a artěnky, tak je to špatný, protože jakmile ty lidi to dosáhnou, tak tam nemají nic hlubšího, nic dál a ta motivace potom je vlastně prázdná, oni vyhořejí. Tak já myslím, že to není jenom na YouTube, ale i ve všech jiných odvětvích, že ta motivace musí být prostě hluboká. Když mi bylo tolik, co vám, tak se mnou sloumaly emoce. Zejména když jsem narazila na blbost, nespravedlnost nebo nějakou zlobu. S váma to nic nedělá. Dělá, ale já jsem se snad doufám, že to není přehnaný tvrzení, naučil trochu ovládat, protože on i třeba jako naštvání se dá vlastně velmi pozitivně využít a obrátit v něco dobrýho. Nejlepší věci podle mě na internetu u spousty lidí, kterých si vážím, vznikly z toho prvotního naštvání, z toho, že měli potřebu právě se k té věci nějak jako vyjádřit, zaujmout postoj a v tu chvíli je zas ale trošku důležitý třeba ty emoce uklidnit. Takže když já mluvím o politice,
tak se jako vždycky vezmu třeba 10 minut na rozdejchání, začnu někde psát, přesně tak, ale vlastně využiju to, že mě to trápí právě třeba při tom psaní. A co děláte těch 10 minut předtím? Běháte někde nebo mlátíte do něčeho? Mě pomáhá běhat, to mě baví. Ne, nutně nemusím nic ničit, to jsem rád. To se asi pozitivně potom promítá do mých nákladů na videa a tak dále. Takže tam trošku jako ty emoce nechám stranou, abych o tom problému dokázal mluvit trošku s odstupem, no. Protože když je to moc emotivní, tak to nemá úplně dobrý dopad. A je něco, co vás vzalo tak, že jste to nedokázal? A řekl jste si, tak já radši to video dělat nebudu, no, protože nechci, aby to na mě lidi viděli. Je strašná spousta věcí, které mě trápí, a je to právě často i ten jako odpad, který se na tom českém YouTube objevuje, ale tam platí to pravidlo, že když by se k tomu člověk vyjádřil, tak tomu člověku pomáhá. To je ta negativní pozornost, kterou tyhle ty lidi vyhledávají a znížijou a z těch skandálů žijou. Takže tam je důležitý naopak dělat to, co vlastně ten mozek říká, úplný opak. A to je vlastně se k tomu nijak nevyjadřovat. Nechat ty lidi, ať si dělají jako svoji věc a nechat je umřít v zapomnění, protože oni žijou v těch skandálech. Máte pocit, že jsou to běžci na krátkou trať, takhle se to dá nazvat. Jsou. Já jsem se dívala i na ostatní youtubery a musím říct, že jedna věc mě opravdu rozčiluje, a to i jako matku pubertálního dítěte. To je vlastně to, že ti lidé neoznačují reklamu. Mm-hmm. Že to je takový jako podivný marketing. Neexistuje nějaké pravidlo, které by to na tom YouTube, nějaký zákon u nás, který by to reguloval? A to je ten problém. Já jsem studoval marketing, takže to samozřejmě vidím z toho úhlu, že televize to musí dělat, rozhlas to musí dělat, rádia, časopisy, všichni to musí dělat. Ale na internetu a na onlineu tohle to je pořád trochu jako rozvolněné a na tom YouTube to platí obzvlášť. Není žádná legislativa, která by ukládala youtuberům a tvůrcům obsahu tu reklamu označovat. A jakmile na něco u nás není legislativa, tak bohužel známe, jak to dopadá. Troufnu si říct, že drtivá většina velkých českých youtuberů tu reklamu označuje. Hodně se o tom mluvilo, hodně jsme to řešili v komunitě a hodně jsme řešili, aby youtubeři ty reklamy označovali. Diváky se snažíme vést k tomu, aby ty youtubery, kteří to nedělají, tak aby je k tomu vedli, aby je nutili vlastně k tomu to dělat, aby je tlačili do toho. Existují na to samozřejmě nástroje, na YouTube se dá zobrazit titulek na začátku videa 15 vteřinový, na Instagramu může být titulek pod označením polohy, že je to placená spolupráce, ty prostředky tam jsou, bohužel legislativně to není nějak vyžadované. Uh-huh. Čím si vydělám nejvíc peněz na YouTube? Na YouTube jsou to spolupráce paradoxně vlastně mimo ten YouTube, nebo nepřímo, nejsou to ty reklamy u těch videí, jsou to společnosti, které za vámi přijdou, nabídnou vám nějakou spolupráci. A pak samozřejmě přichází takový ten kolotoč toho, jestli to je vlastně autentická spolupráce, jestli to má nějaký smysl v tom YouTubeovém formátu. Ďáblův advokát se to jmenuje. Za vámi už musela být spousta advokátů, už se blížíte skoro milionu diváků, to by vám televize mohly závidět. Podle čeho to ředíte nebo podle čeho to vybíráte? Tak moje první kritérium je, jestli třeba ta agentura, která mě píše, dokáže napsat název té značky, kterou reprezentuje správně. Už mě přišly nabídky na nějaké spolupráce, kde ta agentura ani nezvládla napsat správně jméno té značky. Tak to je takové první kritérium. Pak samozřejmě přichází to, jestli je to autenticky začlenitelné do té mé tvorby. Jestli to k vám patří. Jestli to ke mně patří, jestli s tou značkou mám nějaké zkušenosti, přišly mi nabídky na sekačky a na luxy a takovéhle věci, což vždycky přemýšlím, jak bych to jako já začlenil do té své tvorby. Jestli bych jako jezdil na automatické sekačce po zahradě. A to se u toho ale dost pobavíte, ne? Ano, občas velmi se bavím u procházení e-mailu. Takže mám už samozřejmě nějaký filtr a na rozdíl od asi možná některých menších youtuberů mám vlastně to štěstí, že si můžu vybírat. Někteří youtubeři samozřejmě, pokud se tím chtějí uživit, tak ten výběr mají poměrně užší. 700 tisíc sledujících. To je krása. Jak nepodlehnout tomu, když vás všichni plácají po ramenou, říkají, že jste chlapík a hejtman Pardubického kraje vám předává medaily za zásluhy. To muselo být pěkné. To bylo moc hezké. No, já mám spoustu kamarádů, který jsem měl ještě předtím, než se tohle všechno rozběhlo a ty se jako zuřivě snažím udržet, protože jsou to ty lidi, kteří mě držej tak trochu nohama na zemi a vždycky mi řeknou, hele, tohle bylo takový jako trošku blbý, ne? A tak, jakože jsou ke mně jako velmi upřímní v tomhletom. A pak je ta úžasná věc, že stačí prostě přejet čáru na mapě a člověk je jako obyčejný kluk. A proto já tak rád cestuju,
protože kdybych asi byl vlastně zavřený těch posledních 6 let tady, tak mě z toho možná jako ze všeho trochu hrábne, takže já se vždycky jako odjedu a tam se bavím s lidma, seznamuju se s novýma kamarádama a tak a asi mám tam trochu tu důvěru k lidem v zahraničí jako větší. No, takže digitální detox třeba trošku? Nebo tam musíte být neustále... Jo. Kolegové z Rádia Wave mají skvělý projekt, jmenuje se Digitální detox. Musíte být připojen? No, já to asi nemám tak, že bych to nedokázal úplně odfiltrovat. Já dokážu ten telefon prostě nechat v kapse 4 nebo 5 hodin, když jsem prostě někde na výletě, když poznávám město a tak. A dokážu ho vlastně ignorovat, nemusím ho v té ruce mít opravdu pořád. Takže asi budu cítit, že mám nutnost si dát třeba týdenní detox, tak to udělám, ale v tuhle chvíli to zatím jako necítím. Vy jste one man show, jedna jediná osoba, která natáčí, střihá, vymýšlí, prodává, dává na internet. Jste na to úplně sám, je to výhoda nebo nevýhoda? Je to velká výhoda. Já si myslím, že mít vlastně dozor sám nad sebou, nad tím kreativním procesem od úplného vzniku té myšlenky až do té chvíle, co člověk kliká na to tlačítko publikovat, je úplně úžasná věc. Já jsem za to hrozně rád, protože spoustu věcí člověk vymyslí ve scénáři a při té postprodukci, při tom stříhání mu dojde, tady se dá dát ještě nějaký vtip a tady se dá dát tohle. A je tam obrovská výhoda toho, že to nedělá jiný člověk, že to dělá furt ten samý člověk. No a zase jiný člověk by vám třeba řekl, hele, tohle je docela dobrý nápad, ale když mluvíš tady o tom, když mluvíš o Rumunsku, dej tam fotku Drákuly, jak vstává z rakve. Jasný. Protože má zase nakoukané jiné filmy, prostě má třeba to portfolio daleko bohatší a tak dále. Samozřejmě, a proto jsou youtubeři, kteří tvoří v duo, já jim to hrozně přeju, ale není já nevím, jestli bych byl schopen prostě s někým tvořit opravdu jako takhle ve dvojici, abychom se jako navzájem nezabili. Já myslím, že... Vy jste nesnášenlivý, nevypadá. Nejsem, ale vlastně jakmile dojde k tomu vymýšlení a k tomu procesu samotnému, tak tam já trošku měním ten mindset a potřebuji, aby ty věci jako jely a když se něco nepovede, tak jsem rád, že můžu být naštvaný jenom sám na sebe, že jsem si ten mikrofon nezapnul a že si to celý neodříkám a pak přijdu na to, že mi třeba kolega zapomněl zapnout mikrofon, tak to nevím, co bych dělal v tu chvíli. Kterém tom řemesle, která jsem vyjmenovala, která vlastně youtuberství obnáší, jste nejsilnější. Mě baví ta scénaristika poslední dobou hrozně psát moc, jako psát si to. A třeba i ty rešerše a vlastně ta trochu žurnalistická práce. A u některých videí mě baví i ta postprodukce. Vím, že jsou to hodně ta cestovní, kde opravdu si zpátky procházím myšlenky a přemýšlím, jako z jakého úhlu k tomu trochu přistoupit. A tak vlastně je to u každého videa trochu něco jiného, ale kdybych to měl říct takhle obecně, tak je to to vymýšlení. Žijete ve velkém pracovním nasazení, protože když člověk dělá všechno sám, musí být nutně pilný. Není vám někdy líto, že ty věci v životě okolo vás tak profrčí, vy si je v tu chvíli zažijete, ale už nemáte čas se do toho Iránu třeba vrátit, nebo nemáte čas, aby vám došlo, co doopravdy došlo, co jste všechno viděl? Jo, občas to tak může být, ale já se snažím ten čas plánovat tak, abych to měl tak jako půl na půl, abych měl i dost času na to právě občas vydechnout. A tím, že nevydávám denně, jako někteří youtubeři, což jako velmi upřímně nechápu, jak to člověk může udělat, aniž by se nezbláznil do 2 týdnů. Tak já vlastně mám na to video třeba 3 dny a pak mám zbytek týdne, vlastně dělám trochu jiné věci, trávím čas kamarády a tak dále. Takže není to zase tak jako velký drama, jak to může. Na čem teď děláte? A na čem teďka dělám? Na dalších výletech. Přemýšlím tak trošku, kam dál vyrazit, jaký obsah přinést a jaká je země, do které bych se chtěl podívat a ve které natočit nějaká videa. Ale nemám teďka úplně nějaký jako velký projekt, jako jsem měl minulý rok třeba knížku nebo tak, tak to nemám tenhle rok. Karla Kováře alias Kovyho, youtubera, se ptáte na všechno možné. Třeba od kolika shlédnutí se bere odměna za sledovanost? Ježišmarja, já teď přesně nevím, jak jsou ty hranice. Já vím, že YouTube to zpřísnil trošku, takže teďka myslím, je 1000 odběratelů a teď bych nerad lhal a bych tady nešířil fake news a myslím, že to nějak 10 000 zhlédnutí. 10 000 zhlédnutí. A od té doby už mám nějakou... Ale to asi nebudou úplně velké peníze. Ne, to nejsou. Zaplatím z toho Change? Ne, rozhodně ne. Jako, jde o to samozřejmě pak jako ty čísla konkrétně. Kdybyste natáčeli v angličtině a koukali na vás lidé jako v Americe a v Británii, tak třeba jako i s menšíma číslama u nás... To je jako nutný třeba ze 6násobit to vlastně ten počet zhlédnutí, který stačí třeba v Americe nebo v Anglii. Ale vy už jste se taky pokoušel, ne?
vstoupit na tu anglicky mluvící scénu? Ano, byl to velmi krátký experiment, já jsem to tak díky bohu i pojmenoval, protože já jsem vlastně místo točení videí v angličtině nakonec psal knížku v češtině minulé léto, když jsem byl v Americe a bavilo mě to asi víc. No. Jste velmi zručný autor. Když si vezmu, že spousta youtuberů angažuje ghostwritery, aby vlastně to nemuseli psát sami, tak jestli jste tohle psal vy? Já jsem si dupnul, že to jako nechci, protože jsem koukal asi na 5 knížek od youtuberů zahraničních a tím, že člověk třeba 3-4 roky zná, tak velmi dobře ví, jak se vyjadřují, jaký používají výrazivo. A když tam ten ghostwriter je, když to napíše někdo za ně, tak je to velmi, velmi poznat potom na tom výsledku. Takže já jsem přesně věděl, jestli čtu knížku, kterou napsal ghostwriter nebo ten daný youtuber. Jasně. Martin píše, dobrý den, chtěl bych se zeptat, jestli se nemůžete zamyslet nad celou podstatou blogerů, jaký mají přínos pro společnost. Žádnou hodnotu nevytvářejí a přitom na tom vydělávají, ale společnost potřebuje lidi, kteří tvoří opravdu hodnoty, ne manažeři, přeprodejci zboží a nemovitostí, youtubeři a tak dále. To je přesně ten klasický pohled, ta generalizace, ta škatule, do který by se prostě dalo hodit všechno všude. Já myslím, že blogeři i vlogeři můžou i nemusí mít tenhle ten přesah, můžou mít hodnotový obsah, nemusí mít hodnotový obsah, pokud chtějí nebo nechtějí. A když člověk hledá, najde blogery, kteří mají vynikající hodnotový obsah, najde youtubery, kteří můžou být klidně menší, ale mají taky jako velmi kvalitní obsah. Jediné, co je nutné, je hledat a neříkat přesně tohleto, jako no, celá tahle branže je prostě ztracená. Kde se ve vás vzala ten termín hodnotový obsah? Hodnotový obsah. Kde to vzniklo? Vy jste začínal, jako začínala spousta youtuberů, komentování těch různých her, Minecraftu a těchto věcí. Ano, ale někde muselo přijít to, že jste si řekla, já prostě chci dělat něco, co má smysl. Jo, při tom restartu té tvorby, kdy jsem vlastně spoza kamery předstoupil vlastně před ní, začal jsem si ty scénáře psát, tak ve mně asi bylo nějaký vnitřní nutkání tomu dát třeba nějaký přesah, nebo říct trochu něco víc, nebo poukázat na nějaký problém. A jelikož už od malička jsem vždycky s rodičema jako koukal na zprávy a sledoval jsem, co se kolem mě děje, tak pro mě bylo vlastně velmi přirozený tyhle věci, které já jakoby vnímám a denně prostě čtu tisk a koukám, co se děje, tak to nějak jako přenést do té své tvorby. Co denně čtete a na co se díváte? Co posloucháte? Mám aplikaci Guardianu, mám... Přispíváte jim? Nepřispívám nijak, ještě mě nepoprosili. No oni tam prosí vždycky dole. Jo, takhle, jo, to pozor. Jestli máte pocit, že tato tvorba je kvalitní, pomozte nám zachovat obsah. Já jsem selek, jestli si nemyslíte, že tam píšu nějaký články. Ne. To už jsem vás chtěl uklidnit, že to se nebojte, ale jo, přispívám. A myslím si, že tohle je velký téma. Placení za ten obsah, jo, za časopisy a noviny. V České republice to bohužel jako není teďka v tom onlineu třeba to tolik zažitý. Ale hrozně by to jako chtělo, protože jakmile si člověk za ten obsah dokáže zaplatit, tak potom ten časopis a ty noviny můžou přesně vzít nějakou investigativní jako redakci, která na jednom tématu pracuje půl roku a oni ji uživí. A to je vlastně hrozně klíčový teďka podle mě v tom českém prostředí tohleto jako vytvořit. Takže já platím Guardianu, platím několik českých jako deníků, platím si tam jako peníze za to, že jim to posílám měsíčně a občas já to paradoxně ani třeba jako nečtu každý měsíc nebo každý týden, ale platím jim vyloženě jenom proto, že jim prostě vidím, co dělají, fandím a chci jim prostě přispět. Chci se zeptat, jako otec dětí 12 a 9 let, co říká Kovi na to, že většina youtuberů i těch hodně známých mluví ve svých příspěvcích neskutečně sprostě. Je to trend dnešní mládeže? No, jako mě osobně to trápí, protože já to beru jako prostředek, který není úplně nezbytnej v té dané tvorbě. Jak to vlastně definovat? Já jsem se bavil samozřejmě s youtuberama, kteří tohle dělají. A ptal jsem se jich na to, jako jestli cítí nějakou vnitřní zodpovědnost. A jejich klasický argument, který už jsem slyšel od několika tvůrců, je, já tohle dělám od začátku. Já jsem takhle mluvil, když mě nikdo nesledoval. Já nemůžu za to, že na mě začali koukat jako děti. A na druhý straně ten argument, ale tak teď to víš, tak s tím jako něco udělej. Že jo? A tohle je vlastně potom taková jako argumentační bitva, kde nikdo jako neví vlastně, k čemu se dobrat. Protože ty lidi v podstatě mají pravdu. Oni opravdu od začátku takovýhle obsah tvořej. A prostě ty mladí se na ně začali koukat. Na druhou stranu by se měli uvědomit, že tvoří na platformě, kde převažují mladí a děti. A taky by se asi měli uvědomit, že jim věčně nebude 18, ale je potřeba se pohnout někam dál. A tohle bude prezentovat asi ještě nějakou dobu potom. Samozřejmě, to všechno já se jako občas těm lidem snažím říkat. Kterým směrem se pohybujete vy? K čemu? Kterým směrem a k čemu? Já teď vlastně moc nevím. Já teď tak trochu balancuju. Na jedné straně... Mně se zdá, že se tak jako... Já jsem vás viděla na Seznamu třeba, kde jste jedním z protagonistů talk show v Centru,
A teď si říkám, ten chlap toho dělá tolik, jako by si nemohl vybrat. Tak trochu, ano, já teď opravdu balancuju na několika různých jako směrech, kterými se vydat. A mě vlastně možná i to balancování trošku baví, že já si zkouším od každého trochu něco a teď jsem podle mě v té fázi, kdy se fakt jako boťukávám, co teda mě opravdu baví. Nevím, zjišťuju, že ty rozhovory to možná třeba nakonec nemusí být nutně, nebo ta žurnalistika sama o sobě, že to třeba bude něco úplně jiného. Takže já teď fakt mám to privilegium, že dostávám spoustu nabídek a můžu tyhle věci zkoušet na vlastní kůži. A hodně kuriozní nabídky dostáváte někdy? Jo, občas jo. Občas jo. Dokonce se musím přiznat, že jsem dostal i nabídku na nějaký pornosnímek. To byla doslova. To byla velmi kuriozní nabídka, což já jsem jako říkal, že to se jako, přece to úplně chce... vylučuje s tím, jako kdo jsem. Co jste udělal špatně, že vás? Ano, co jsem udělal špatně, jak jste na mě přišel, kde jste vzal ten kontakt. Tak to se přiznám, až takhle neexperimentuju. Jo, ale, jinak, ale jinak asi máte rád, když se vám při natáčení stane něco, co nečekáte, ne? Mám. Já mám rád, když se tyhle věci dějou. Moje asi nejzajímavější věc je, že jsem natáčel video o maminkovském serveru, jednom nejmenovaném, já to nesmím jmenovat. A tam jsem ho ale právě jmenoval a pak mě přišel dopis od právníka, že to je jako špatně a že mají prostě ochrannou známku a tak dále. V tom dopise bylo jako několik pravopisných chyb, tak já jsem si to dělal srandu v dalším videu, jako a jak by to asi vypadalo soudní proces s těma maminama, co tam přispívají s těma polonahýma dětma, tak kdyby byli u toho soudu a tvrdili mi, že je to jejich autorské vlastnictví a když se stane takováhle věc, samozřejmě to dobré osvěží. Máte dobrého právníka? Mám dobrého právníka. Tak ať ho ještě dlouho nepotřebujete. Karel Kovář, kovy youtuber, dnes byl hostem Radiožurnálu. Děkuju za upřímnost. Já se vám daří. Za pozvání. Díky. Lucie Výborná přeje hezký den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.